A já jsem Maky a vítám zase u dalšího Robloxu s Vendou. Jus. A máme tady opět židličky a dobrý, zatím jsem přežila. Máme tady krásnou písničku. Už mi tady lidi píšou do komentářů, že mají úplně super jakože písnička. Budu se samozřejmě snažit opět, abych vyhrála a porazila Vendu. Jak jako mě? Nebo aspoň Vendovu armádu tady. Jo, bohužel vypadla koloběžka. Já jsem si dala černý křeslo, jak to, že ho nemám? Já jsem si dal červený a taky ho nemám, nevím. Možná se musí ještě nějak equipnout někde, jo, nebo... Jo, musí, v baťušku. A jo. Dobrý, tak schválně, jestli budu teďku červený. Je, točím se na hlavě. Točíš se na hlavu, točím se s tebou. By bylo dobrý, kdybychom zkusili překecat pak celý tenhle ten náš... Jak to říct? Server. Server. Já jsem červený. Já jsem černá. A že bychom všichni se točili nebo dělali stejný ten tanec, to bylo dobrý. Ne. Takže Vendo začne psát, aby si vypadl. Ale oni to, oni... Já vím, že každý má něco jiného. No, tak tím pádem to nejde. Mám hlavu. Taky. Jo, ale taky Savitar, taky. Jo. Pecka. Jak i při takovýhle maličkosti se můžete zabavit. Dobrý. Žiju, sedím. To černý křeslo je fakt hezký. Já. Sice jo, mohla jsem šetřit na něco special, ale ne, černá je dobrá. Zase se točím. Já teďka točení nemám. Já mám teďka ramínka. A budu dělat ramínka. Budeš dělat i teď? Jako v reálu? Ne. Je. A opět? Opačně? Bylo by fajn, kdybychom třeba v tomto videjku měli ten lightning mod. Oh, vlastně jo, ten třetí mod, který jsme ještě neměli. Ty krásy, to bylo jen tak. Dobrý, zatím zvládáme. Zatím neumíráme, jsem level 8. I ty jsi level 9? Chápete to, celou dobu Vašek je pode mnou jeden level a pak najednou z ničeho nic udělá puf a je. Na větším levelu než já? Jo, a je nad tebou. To bude asi tím, jakože vyhrál, jo, ale i tak. To je dobře, ne? Ty mi to snad nepřeješ. Samozřejmě, že jo. Jasně, tě známe. Honem, se beru židli, se mi tady... Dobrý. Promiň z těch hláků. Ta židle byla ale moje. Moje židle, já jsem si ji zamluvila a podepsala. Ne, nepodepsala, ale to je jedno. Ach bože. Dobrý, teďka jsem se maně lekla, že opět jako to vyplo. Jinak už mám jenom 5 křesel. No, to se mi trošku moc nelíbí, a jo, je nás je 6, no. Mně taky ne. Tak, ne, no, dobrý. Savitara vyhodíme. Ho, ne. Jak to chtěla vyhodit? Ještě jedno křeslo modrý musíme dát pryč, aby jsme tam měli ojedinělé barvy. Jakože každá jenom jednou. No jasně. Takže se vytáhne čau. Ne? Bože. Bylo by to fajn, ne? Jo, ne. Řekla si první ne. Jo. Vidíš se vytáhne? Pokud koukáš na to, tak vidíš, že Makina ti nemá ráda. A co na to koukat nebude. Jo no. já to říkal. Cože? Vypadlo modrý křeslo, nebudu říkat, kdo to je, ale máme krásný jiné barvy. Yes, ty jsi ale hnusnej. Já prostě musel. Fuck you, Vendali. Bože, okej. Budu se snažit opět vyhrát, jinak máme po hodně dlouhý době limetku na 4. místě. Zajímavé. Ne, limetko! No. Shit! Ojojojojo! Tak, na 3. místě. Jako pohoda, no. Já už mám jako 10. level, no. Komu to jako cpeš? No tobě. Bože. Okej, tak budeme koukat teda, kdo teda vyhraje. Samozřejmě, že já. A co když vypadneš? Maky. Ty mi nevěříš? Ne. Já vím, no. To musím dát. Moc by se nám to líbilo, kdyby tam byla limetka s Vicky. Ne. Bohužel, máme červený a modrý souboj. Ano. Kdo z koho? Já.
Ne. Nějak ne. Jo, třeba jo. Třeba? Třeba jo, já se jdu teda kouknu na ty mody, jestli se to nedá třeba jako, nevím, třeba koupit nebo tak. Mně přijde, že ne. Já jsem se na to koukal. Ne. Je to škoda. Že jsme to právě mohli mít, jo. Že jako škoda. Škoda, škoda, škoda. Jinak tady asi si můžeme ještě Andy shop koupit. Pojď. Pojď. No, mám to. Yes. Jo, Venda vyhrál druhý win, krása. Gratulujeme. Yeah. Takže jdem skákat. Dobrý. Jdem skákat, okej. Okay. Tady koukám na populární věci a Maki zývá. To už tady dlouho nebyla. Makinu to už přestává bavit, jak ne, prohrává. Ne, já bych se potřebovala napít, ale nechci tady pít jako ve videu. Nic nebude. Nic nebude, ano, nebude. Smutný, no. Fuj, jo. Fuj. Ehmed tady přišel, no to jo, kámo. Jste hnusný na mě. Ne. Krásné 30 sekundy a dáme si samozřejmě další hru. Máš už 12. level, až máš teďka o 3 levely víc než já? Jo. Ale mám hezčí křeslo. No to teda nevím. Jo, to teda vím. A já mám kolem sebe takovýhle krásný partikly. Pustý. Ty u nás je tady strašně moc. Já jsem ani nezačala tancovat a už byla nová ta. Teda už to zastavili, takhle jsem to chtěla říct. Level 10. Mám level 10. Dobrý. Teďka budu dělat ramínka. Ramínko dělej. Tentokrát za písničku. Jo, že to je mega rychlý. Je. Já myslím, že teď bude ten lightning. Prosím. Vypadá to, že to teď je právě ten mod, který jsme chtěli. Že je to rychlý. Právě to točení. A i všechno je zrychlený. I hudba je zrychlená, když jsi toho všimla. Je, to je tahle písnička. Jo, jo. I po tak krátký době jsem to celkem jako to odhadla. Dobře. Jo, to bude ono. Jo, to je mega rychlý. Možná proto svítíš asi. Ne, to já jsem si dal, já jsem si koupil. Cože? Protože mám peníze už. Jo, okej. Okay. Za ty dvě výhry, že jo? Ne? No jo. 13. level už mám, hele. Že to je rychlý, jak to je divný, jak je to rychlý. Já bych se ani nedělal, kdyby poslední kolo bylo úplně ultra mega rychlý. A limetka nám vypadla. Už nemáme zelenou. Strašně moc modrý tady zase. Nevadí. Dobrý. Jedem. Pořádně to musíme rozjet jako na pouti. Jo, no to mi dost připomíná jako pouť. Moje krajní. Onem, dobrý. A Ondra nám vypadl, to máš furt za to, že jsi mi nefandil. Jsi hnusná. No co? A já píšu, že Savi ven. Savi ven. Savi ven. Bože. Ale, šup, sedu si. Ne! Já jsem vypadla. Ne! Ale jo, dobrý, 6. místo, 5 coinů. Bohužel. Nevadí, tak jdeme si tady koukat. Limetka mi napsala Venda ven. Jo. Venda ven. Budem psát Venda ven. A já si to Ctrl C. Ctrl ven. Ne, to tam nefunguje. Maki, proč píšeš někdo proti mně? Vážně všichni mě? Venda, já ty si srandu? Venda ven. Ty jsi zmetek. Myslím si, že všichni, co to teďka píšou, nebo co jsou tady na tom serveru, tak si to celkem užívají, že to tam píšem. Ty jste zmetci. A jiný Ondra, no. Sakra, ne! Jo, vyhráli jsme, joho. To není fér. Elo. Bože, super. Krása, Venda nevyhrála, takže úplně boží. My si dáme určitě ještě jednu, kdo nám tady vyhraje, David nebo Vicky? Asi David. Zlatá nám vyhrála, krásná. Ale my si dáme dát ještě teda třetí mapu a židličky budou naše.
Ale teda co mě štve, tak furt, že musím chodit tam, což tam chodit prostě nebudu. Jo no. Co si děláš už po třetí? Aha, Vicky asi už bylo po třetí v tam v... Ve finále. Ve finále. Jaj. Smule. Hold to vždycky, ty 12 sekund. Nebylo to takhle, to bylo strašně jako dlouho i u té první mapy, nebo u toho prvního, co jsme točili? Nevím, přijde mi, že předtím to bylo jako hned. Nevím. Ta, jako že ty židle, jako ta nová, ta, no nic. Jdem teda na třetí kolo. A dneska už poslední. A ty stále svítíš. No, já jsem říkal, že jsem si to koupil. To je divný. Proč? Kabramecky pomalu, to bude všude, Takže dneska tím pádem máme všechny tři mody, což je úplně super. Jo, přesně. Ale hlavně si sednout. Tahle písnička je taky hezká. Hlavně, že se to makyně líbí. Jo. Je zajímavý, že vždycky jsme vedle sebe, všimla jsi to? Jo, všimla jsem si, no. Dost divný. Spíš děsivý. Já tě nikam nepustím. Faj. Ty už mám level 14. No vidíš, jak jedeš. Ty kráso. Teďko jsme tady jeli tři za sebou hlavy. No čtyři za sebou jsme jeli hlavy. Bože. Sakra, to je tak dobrý. Lidi, prosím, když se teďka na to koukáte, tak taky se mnou jeďte takhle ty hlavy a zasedla jsem do Vaškovi. Vy jste zmetci. Paramení. Hned první ne si vypad. Ne druhej. Škoda. Já jsem byl na blbým tom, na blbým místě, no. Vin. Teď jsme vyhráli. Takže teďka, jo, dám si hlavu a teďka hezky budu zasedávat svojí prdelkou tyhle ty krásný černá křesla. A kdo nám vypadl? Iva. Nám vypadla. Vendo, teďka musíš teďka zkus něco taky psát do chatu, aby jsme měli nějaký dobře. Dráma zase v chatu. Napsal jsem. Maky ven. Dobře, tak uvidíme, jestli se toho někdo chytne. Já se toho má skopčím. Do prdele. Mně se to seklo, chápete to, viděli jste to? Yes! A to je úplně ideální, já řeknu, že maky ven a... Ale mně se to seklo. Okay. Nesváděj to na tu ne, hru. Ne, fakt, lidi, viděli jste to na videu, mně se to tam fakt seklo. Jak prostě neschválně říct, jedno křeslo, všichni tam běžej a druhý křeslo to stojný a třetí taky. Vek, maky ven, nice. Co? No, jakože, že to je nice, že jsi šla ven. Ne. Kouky nám vypad. Ok, teďka si říkám, dosledujem, kdo vyhraje. Jak chceš. Nebo by se mohli zkusit teďka psát všechny jako nějaký, vyberem si nějaký jméno vždycky a budem psát ven. Savi, ven. Ne, Savi, tohle prosím, ne, to mě nenuť psát. Jo? Ne, teďka tak Maki. Někdo. Maky. Ne. Sakra. Já si dám sněhuláky pryč, tak dáme... Limetka. Ne, limetku taky ne, Ondru, ten mi nefandil. Já budu dát... Teďka víte co, sami. Budeme fandit, napíšeme Vicky Vin, snad už. Teď jsem napsal Savo Ven. Teď. Vicky vlastně už třikrát byl v tom, tak mu přejeme snad teda tu výhru tentokrát. Hlavně Savo Ven. Savo Ven. Hala. Sakra. Sedí, limetka sedí taky, Edo nám vypad. Edo! Edo nám vypad. Vicky nemáš. Zač. S kým vyhraje? Co? Edo! Vážně? Maky, kdo? Škoda, že se nekoukáš. Je to best. To nevím, co je, jak tam jsou ty hashtagy. Ok, máme teda čtyři židličky, už jenom chvilku a uvidíme, kdo bude teda prej, Vicky to dáš nekamarádím s tebou, protože jsi prohrával. Ne, Vicky vypadl, jaj. Ne. Škoda, takže fandím Savitarovi. Ne. Savo ven. A limetka druhá. Pardon, fandím svým lidem.
Sávo, ven! Hlavně nechytáte Rage. Sávo, ven, ne? Sávo, ven! Vážně se napsá Asvo? Asvo. Sávo, vin, limetka, druhá. Sávo, fuj! Sávo, fuj! Ne, se mi tam jsem odpojil! Nikdo tam je. Jo, tak ne. Tak koho to zabilo? Jo, to bylo ještě to minulý. Jseš blbka. Skválně, skválně. Maki, já vin, ne, druhá. Limetka. Tak uvidíme. Teďka jeden 100% vypadne, když bude daleko. No, to by bude Savitar, pojď. Ty vodo. Jo. Ty vodo. Jo. Nice. Tak to bylo ošklivý, ošklivý. Tak teďka fandíme limetce. A Ondrovi cože, ne? Ondra je, ne. No Ondrovi ne, ne, jo. Ten je proti mě. Ale ne, celou dobu jsem ho celkem vychvalovala, jestli si vzpomenete na jiný videa, jo. Ale teďka ne, teďka limetka. Skválně, Ondra. Limetka. Takový to máme souboj fanoušků, kdy se tak teďka vezme. Ne, to je trapný. Jo, vyhrála limetka. To je trapný. Limetka krásně vyhrála a tímto končím video. Gratuluji limetce, že vyhrála, je krásně veliká. Tak jo, my si uvidíme další videjka, doufám, že se vám to líbilo, tenhle ten náš souboj fanoušků. A my si uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.